Ano, tak to je ona. Ta dlouho vyhlížená 12 od Moto Morini. Přesněji tedy Moto Morini X-Cape 1200 s vidlicovým dvouválcem Corsa Corta a výkonem 129 koní. Nad tímhle se prostě nejde neradovat. X-Cape navíc v sobě nese obrovský kus velmi úspěšné historie této italské značky. V lednu 2026 byla představena české veřejnosti a od té doby budí tahle motorka velkou pozornost. Moto Morini X-Cape 1200. Velmi výrazně o sobě dala vědět i na letošním motosalonu v Brně a na výstavě Motocykel v Bratislavě. Tam ji totiž bylo možné nejenom poprvé vidět, ale taky poprvé slyšet. A že bylo opravdu co. Srdcem téhle 1200 je legendární italský motor Corsa Corta, nyní s označením Evo. Pojďme si ale X-Cape 1200 představit v širší souvislosti a k motoru se ještě vrátíme. Tahle 12 je větším ze dvou modelů, protože společnost Moto Morini loni představila už vlastně druhou generaci menšího X-Cape s motorem 700 kubických centimetrů. Oba modely Moto Morini X-Cape zaujmou především neotřelým designovým pojetím. Co se designu týká, tam byli a jsou Italové vždycky velmi originální. X-Cape 1200 je opravdu mohutná motorka, ovšem taky hezky kompaktní. Jezdec krásně zapadne do hlubšího sedla. Ergonomie posezu a postoje je velmi přirozená a příjemná. Výrobce naprosto evidentně přemýšlel, kam nacpat těžiště, a tak třeba i díky nádrži, která sahá až dolů k motoru, je velmi nízko a motorka je tak krásně ovladatelná, a to nejen za jízdy. Ani manipulace na místě pak není nikterak těžkopádná, a to při hmotnosti 260 kg u natankovaného stroje. Nádrž pojme necelých 25 litrů paliva, což zajistí docela slušný akční rádius. Za jízdy vám pak X-Cape 1200 dá jednoznačně najevo, že jde o cestovní náčiní. Kaplička kapotáže, mohutná nádrž a široká řídítka a díky tomu parádní ochrana proti větru. Moderní kokpit, řada jízdních módů, plná konektivita s Androidem i iOSem. Do toho přihodili i příjemnou komfortní výbavu v podobě například hlídání mrtvých uhlů, výhřevu heftů a sedla, ale taky tempomat. A tím pádem už vlastně není moc co vymýšlet, čím by se dala ještě 1200 dovybavit. Jasně, kufry a případně padáky, které můžete mít taky originál Moto Morini. Ačkoliv v minulosti Moto Morini používala tlumiče Marzocchi, tak X-Cape 1200 je vybavena plně stavitelnými kajabami se vzdvihy 180 mm. Brzdy jsou potom od tradičního dodavatele. Vpředu 320 mm kotouče, vzadu jeden 280 mm a brzdíče Brembo s vypínatelným ABS. A to pochopitelně oceníte především při přejezdu nějaké té šotoliny. Teď si možná říkáte, že málo nadávám, nehledám chyby a jen chválím. Na rovinu říkám, že k téhle motorce nemám úplně objektivní postoj. Mně osobně na ní vlastně nic nevadí. A i kdyby vadilo, rád jí to odpustím. Pro mě je vlastně X-Cape 1200 reinkarnovaný Moto Morini Super Scrambler 1200. Tam jsem tehdy poznal tu majestátnost motoru Corsa Corta. A pak Super Scrambler skončil a já jsem si myslel, že s ním odejde i tenhle ten legendární dvouválec. A díky X-Capeu je zpět. Prošel evolucí, dostal antihoppingovou spojku, oboustranný quickshifter, kontrolu trakce, ale ta dokonalost a vyváženost a jadrný charakter zůstal. Ta jeho původní surovost dostala jakýsi mravní základ, ale když ho nastartujete, tak okamžitě máte jasno. Těch 129 koní se prostě umí ozvat. Krouťák 106 Nm a výfuk 105 decibel. Že je to moc? Dá se do výfuku nacpat DB Killer a jezdit na režim road a ne pořád na sport. Jenže garantuju vám, že vám to prostě nedá. Ta živočišnost tohoto motoru je strašlivě nakažlivá. A právě proto tuhle motorku budete chtít. Nebo alespoň já to tak mám. Ve své podstatě je Moto Morini X-Cape 1200 fajn společník na cestování, zahrne vás pohodlným komfortem a výkonem. Zajistí vám taky pozornost díky svému designu, ale hlavně vás vrátí do motorkářské rebelie,
která se díky sterilitě současnosti z motorkářského světa téměř vytratila. Motomorini X-Cape 1200 není bezemočním dopravním prostředkem. Je to prostě motorka s vlastním názorem.